Čau lidi, vítám vás u dalšího videa, dneska společně s Kubrtem a ukážeme si tady chytrý překapávač, který je vlastně hrozně jednoduchý na zprovoznění, stačí vám k tomu vlastně jenom tady ten smart switch, který vychází na nějakých 160 korun a díky tomu s trochou nastavování vám Google Assistant po ránu vaří kafe a stačí si o něj říct. Takže teď se do toho pustíme nějak trošku takovým volnějším způsobem, jsme si říkali, že to uděláme. Budeme si tady trošku povídat a uvidíme, kam se dostaneme. No. První, co jsem chtěl říct. Určitě jste poznali větší nebo lepší kvalitu videa a to je díky tomu, že my vlastně to první video jsme nahrávali na mobil. To z toho bylo jasně vidět, bylo to točit na vejšku a furt se to předostřovalo, jo, světlo strašné a to byla taková fakt jenom sranda. To berte s velkou rezervou, to první video. A to bylo točen na Xiaomi Mi 8 Lite, ale na, ještě na selfie kameru, na přední, takže tam ona totiž měla lepší megapixely a hlavně ta zadní kamera převostřovala non-stop úplně, tam se nedalo s tím točit vůbec nic. Jakmile zaklejmu rukou, tak se to celý zase znova převostřilo a bylo to strašný. To vlastně video tady předtím, o chytrých vypínačích, tak to bylo točený na Sony HDR CX405 a to byla kamera, která se tvářila, že je hrozně super a nebyla hrozně super. Teď teda natáčíme na Olympus Pen EPL8, což je vlastně bezzrcadlovka už a paradoxně teda foťák točí mnohem líp než ta kamera, která je na to dělaná, což je zajímavé. Prostě natáčí to líp v horších světelných podmínkách, protože my točíme vždycky tak nějak večer a vždycky vevnitř, nikdy ne venku, tak je to prostě úplně nebe a rudy. A teď už asi k tomu překapávači. Já vlastně jsem chtěl udělat něco takového, co prostě ráno něco řeknu a ono mi to udělá kafe a vytáhne mě to z postele. Jak jsem říkal ve videu předtím, tak jsem chtěl něco, co když se mi nebude chtít stávat, tak prostě mě to nějakým způsobem to stávání zpříjemní. A tohle teda funguje docela dobře. Akorát je blbý, že vy si tam musíte nasypat to kafe rovnitř, jo, tady. A nalejt vodu. Připravit to všechno, to jako za vás nikdo neuděláme. Možná přítelkyně, manželka třeba, ale jinak si to musíte dělat sami. A pak vlastně další věc ta, že já jsem hrozně dlouho scháněl překapávač, který má normální tlačítko. Normální vypínač, jakoby přepínač. Já, že tady to má tlačítko, který jakoby máčknete a má to furt jenom jednu polohu. A oni všechny ty novější nebo dnešní překapávače už mají tu, že to prostě běží hodinu a pak se to vypne samo. Což je nežádoucí v našem případě, protože já, kdyby to bylo normálně zapojený všechno, tak já bych to zapnul, ono by to bylo zaplý a bylo by to v pohodě. Ale ve chvíli, kdyby jsem to vypnul tady tím chytrým switchem, tak mě by se to vyplo. Sice, ale kdybych to chtěl znova zapnout, tak už bych musel zase fyzicky to zapnout tím tlačítkem, jinak by se nezapne kávovar. Takže já jsem musel tady udělat trošku úpravu. Cvak, cvak. Ano. Jo, odkud to vypadlo. Takže teď, jak vidíte, mám to rozebraný a tady je vlastně taková hrozně jednoduchá věc. Já nevím, teďka nechci tebe vidět. Já s tím dojdu k té kameře potom. Ale tady jsou každopádně dva kontakty a když se podíváte z druhé strany, to jsme nevolili do té zásuvky. Když se podíváte z druhé strany, tak tady máte vlastně přívod k tu fázi a tady už vede kabel, který vede vlastně k tomu topnému tělesu. Což je vlastně to nejdůležitější v tom překapávači a nic jiného tam nejde, že ohřát tu vodu, která pak sama vytýká vlastně nahoru. Takže já jsem přemostil vlastně ten přívod k tomu odvodu tady z toho plošního spoje, tím jsem ho vynechal, to tlačítko je úplně vynechaný teď, ale je to bez nějakého velkého zásahu, sice tím asi pravděpodobně přijdete o záruku samozřejmě, ale jako tady už se nemá co rozbít, protože prostě jsme všechnu elektroniku vynechali. Tady už je vlastně jenom tepelná pojistka a to je celý. A takže tady to jsem normálně tam napájel kus drátu, tím jsem to přemostil a funguje to parádně. Já vám to ukážu na kameru, ať to vidíte, mám to zaostří nějak na to.
vidíte, tady je to přemostění. A tady, abyste viděli ty barvy, které vlastně z toho jsou, ty kapeta voda z toho furt vypadá. No, takže jenom takovýhle drobný zásah pajkou. Samozřejmě to šlo spojit ty kabely přímo, i, takže vám stačí čokoláda a šroubovák, když na to přijde. Já to teď zase teda našroubuju. No tak určitě to luxu, že ráno staneš, řekneš... Zapni kafe. Ano. Ještě, že se teďko nezaplo. Že? No, ještě se teďko nezaplo. Další věc je, že nikomu nemusí vyhovovat to, že to je zaplý hodinu třeba. Třeba si řekne, tyjo, ale já jsem si tam dělal čaj a ten může být zaplý třeba 3 hodiny. Nebo 2. Tak proč já bych tady jenom hodinu a pak už je to zase studený. To je zase škoda, že jo. Že právě díky tomu, že vy to přemostíte ten vypínač, který to vypíná po hodině, tak můžete krásně si to zapojit, nastavit si to v aplikaci na mnohem díl než na 1 hodinu, což je super. A takže teďko máme tady zpátky upravený, obyčejný, naprosto obyčejný překapávač. Dejme tomu, že máte doma starý překapávač, který v ideálním případě nemusíte ani takhle upravovat. Když je tam opravdu polípkový vypínač, tak prostě je to hotový. A jenom vlastně na kabel připojíte smart switch. Nebo samozřejmě se to dá vyřešit i chytrou zásuvkou, funguje to úplně stejně. Ale mě šlo o to, abych neplýtval chytrýma zásuvkama, tady to je věc, která je podle mě levnější. A pak je to prostě součást toho kávovaru, ten kávovar už je chytrej. Navíc, když vy to přemostíte, to tlačítko, tak vlastně přijdete o možnost to ovládat jinak, než to vytáhnout ze zásuvky nebo to dát do zásuvky. A pak se hodí mít na tom kabelu tady ten switch, protože je to prostě furt funkční zařízení, který můžete zapnout a vypnout. Ono to má tady totiž takovýhle tlačítko a to funguje jako vypínač. Vlastně ten samý jako byl tady. Akorát, že tenhle je z Wi-Fi. To zapojím. A ukážeme se, jak to funguje bez toho, aby jsme to nějakým způsobem nastavovali někde. On se to vždycky automaticky asi zapne. To možná zblbnul. Jo, teď se připojuje zrovna, takže teď on je to takový čelijaký. Jo, teď se zapnul, že to tady máchám v té vodě ještě. Já to vypnu, protože tam nemám vodu, jakoby, že jo, takže nechci, aby mi to teďko jelo. Nicméně, jak jste viděli, doufám, tak když já na to máčknu, tak se to zapne, rozsvítí se svítilko, máčknu, vypne, zasne, kávovar se vypne. Takže to funguje jako mechanicky taky, nemusíte to nikam připojovat, když třeba si ho vzíte na chatu sebou nebo někam prostě pryč, tak přijedete, zapojíte, máčknete a jedete. Nemusíte mít Wi-Fi k dispozici, nemusíte to mít připojený k aplikaci, nic prostě super chytrýho se nekoná, když nepotřebujete, aby se konalo. Zapojení smart switche asi nemá moc smysl vysvětlovat, tady prostě je přívod ze spoda u nás. Zapojíte tam fázi a modrý drát, samozřejmě N-ko je modrý, L-ko je fáze, takže hnědej. A tady já jsem zapojil, i když tady jako vy nemáte nic, čeho byste se vlastně dotýkali kovovýho, tak stejně je to jako pro lepší pocit v té kuchyni, tak jsem připojil i tu zem, aby to bylo nějakým způsobem chráněný, ještě třeba když dovnitř nateče voda nebo něco takového. No, a tady zase výstup je stejný N, L, co vlastně ten kabel, který pokračuje do toho překapávače, tak ten je připojený stejným způsobem, stejně popsaným, jako ten přívod. Žádný extra busty. No a teď už teda bychom si mohli to nastavit v té aplikaci. Dneska budeme používat aplikaci Smart Life, pro kterou je tady ten smart switch určený. A potom budeme potřebovat k tomu, aby se to dalo ovládat hlasem přes Google asistenta, přes tady ten chytrý kamen, jak my říkáme, je to Google Home Mini teda, aby bylo jasno, tak my budeme potřebovat to připojit ještě přes IFTTT aplikaci, která vlastně nám propojí ty dvě služby dohromady, Google Asistenta a k tomu Smart Light. A je to dost jednoduchý, když pochopíte, jak to funguje, nebo když se podíváte na tohle video, vidíte, jak to děláme my, tak zjistíte, že vlastně je to hrozně jednoduchý, ale
většinou, nebo často se stává to, že lidi tu aplikaci nainstalujou, přihlásí se tam a pak neví, co tam. A vypadá to strašně složitě, ale je to fakt strašně jednoduché. Jenomže to nabízí tolik jakoby přednastavených věcí, který prostě nevyužijou a vypadají složitě, takže ta aplikace pak vypadá hrozně složitě a říkají si, tyjo, to já nemůžu v životě nastavit tady nějakou nějakou scénu prostě nebo nějakou reakci něčeho na něco, protože to prostě vypadá hrozně složitě a ono je to hrozně jednoduché. No, já taky nemohla stojit z začátku. No? A ty si to dneska vyzkoušíš ještě tak, že já ti budu říkat, co máš mačkat, ty to máš mačkat a tím pádem to jasně, že to musíš i chápat a pak jasný, že to budou chápat i ostatní. Takže. Ať se snažíme, aby to video bylo jiný, takový jako víc jako pohodička kecáme, tak je to stejně jenom o tom, že já tady vyprávím. Kraviny. A není to taková ta pohodička, kecací. Takže asi teďka vezmu brambůrku tady. Tím to celý zachráním. No. Jinak my vám dáme screen z obrazovky Kubrtovo, abyste viděli, co tam on mačká a co já mu budu radit. Tak. Zapneme si nejdřív aplikaci Smart Life, aby jsme tam připojili vlastně ten switch, který já tady nějakým způsobem budu držet takhle na vrchu, ať vidíte, co to dělá. Ono to jako nebude nic moc zázračného, prostě bude blikat. Takže dáme plus, jasný, zařízení, jo, trafice je někdy fakt problém, a to znám. Tak, teďko najdi prostě tam, ono to bývá jako jo, to je asi breaker, nebo switch, ale to sem, ať to vidím, já to takhle moc jako nevidím. Vypínač je jasný a já si myslím, že to bude i normálně vypínač Wi-Fi, ale tady je breaker Wi-Fi a tak jsem to vždycky dělal já. Nevím, jestli to je zbytečné nebo ne. Má to rychle blikat, takže mi to podržíme to tlačítko jediný, který je na tom switchi, tak dlouho, dokud nám to nezačne blikat. Tak to rozsvítilo, teď to bliká. Výborně, teď nevím, jestli to k tomu nesvítí červeně. Na to bacha, ono to totiž pouští ten kávovar rovnou, kolikrát, tak ať vám běží zbytečně na prázdno. A můžete to během toho blikání klidně vypnout, jo, tím máčknutím. Normálně to funguje dál jako vypínač. Já to přetočil rychleji, co už je dobrý. Co dobrý? Znova. Nebo rychlejší než ty, ne? No to nevadí, tak znova, no, tak tam breaker Wi-Fi. No, potvrď, že to bliká. Já nevím, to tou rukou zase tady neomezoval signál. Jsou tady na hraně signálu totiž ještě k tomu. Tak. Potvrdí Wi-Fi. No, jasně. S heslem. Lidi, musíte tam psát heslo. Já jsem tohle zapojoval u kamaráda vypínač a to heslo mě se tam doplňuje samo, takže já to jenom potvrzuju a u něj to šlo potvrdit taky, ale to políčko s heslem bylo prázdné. Tak já jsem si říkal, tak on se to asi automaticky prostě jakože nezměněno. A snad 20 minut jsem tam přepojil jeden vypínač, furt dokola, nešlo to. Až pak jako, už říkám, tak já už nevím, tyjo, tak jsem ho tam zadal. A na poprvé to vyšlo, jako. Takže, víte to. Výborně, máme tady našlej krásně kofí vypínač. Je to kofí, protože já už jsem měl samozřejmě nastavený doma, takže jsem ho vyjmenoval jako kofí. A tudíž je to super, počkej, máš tady nějaký místnost? To je jedno, tak ho nikam nedávej. Vy si ho můžete dát do místnosti, třeba do kuchyně, jak potřebujete. Dáme dokončeno. Teď je vyplej, vidíte tady, nic nesvítí, nic nebliká. Zkus ho zapnout. Výborně. Svítí, červeně, vypni. A se vám začne hřát kávovar hned. Nemáme tam ještě kávu ani vodu. Ale na to dojde, přátelé. A, takže tímhletím máme tohleto z krku, to je zapojený, funkční. Teď se přesuneme do nastavení těch chytrých scén, jakoby. Takže jedeme zpátky na hlavní obrazovku Smart Life. Výborně. A teď si nastavíme tu chytrou scénu, která nám bude spouštět to kafe na tu určitou dobu jenom. Jinak bychom to mohli jako, nebo museli bychom to říkat, ne? Po každý prostě asistentovi zapni kafe a pak vypni kafe. A vy si to může na to zapomenete, to vypnout. Když to zapomenete vypnout, bude vám to hřát to kafe furt celý den třeba, nebo někam odjedete,
a bude vám to hřát to kafe celý týden třeba. Ono postupně, že jo, vyschne, podobně pak to bude hřát na prázdno, je to škoda elektriky a bůh, jestli se to nemůže nějak zničit taky. Takže určitě lepší si to nastavit na chytrou scénu, která vám to po určitým čase vypne sama a vy se o to nemusíte starat a vlastně si to kafe jenom objednáte. To je určitě lepší. Tak, jdeme na to. Dáme si dole chytrý scény, takže smart tlačítko. Jo, tam dáme plus, jakože přidat chytrou scénu. A teďko do tabulky condition nahoře. Tam dej, anebo tohle. Je úplně jedno. Tam dej klik, to první. Tak a teďko tady do task, to bude lepší. Tam dej plus. A nebo tam, máčný přidejte, no to je jedno. Tak a teďko zařízení. Tam si dej coffee, to je jasný, zařízení coffee, switch. Takže my to chceme zapnout a teď dej on. Teď dej uložit. Výborně, další. Tak. Teď dej to modrý plusko, tím přidáme další jakoby práci k tomu. Teď bude zpoždění. Ono to jde lidi udělat odpočtem, jakoby, jo. Ale mně tady to přijde jaký jednodušší a jasnější hlavně. Jo? Nastavíte si tam jasně, prostě zpoždění, za jak dlouho se má provést další akce, ta další akce pak bude vypnout. Teď jsme to jakoby zapli, teď bude zpoždění 59 minut, to je dobrý, jo. Dej další. Máme zpoždění, teď dej další plusko. A teď dáme zase vypnout, takže zařízení, coffee, switch a off. Uložit, další. Tak a teď máme vlastně udělaný jakoby chytrou scénu, že kafe se zapne, počká to 59 minut a pak se vypne. A teď si dáme nějaký název toho, tak tam dej name a dáme nějaký, nevím, tam třeba kafe na jednu hodinu nebo překapávač na jednu hodinu, abych dal normálně kafe jedna hodina třeba, tak. Normálně český, těch anglických nápisů si ještě užijeme v té druhé aplikaci. Výborně, dáme uložit a sejď dolů ještě, jestli tam něco máme zajímavého. Style, to asi na vás, už to už si můžete dělat, jak chcete. Takže kafe jedna hodina. Kdybyste to dělali třeba na čaj a chtěli to na díl, protože čaj samozřejmě vydrží díl než jednu hodinu teplej a je furt dobrý, to kafe podle mě moc ne už, tak tam prostě dáte to zpoždění větší. Nebo dáte ty zpoždění za sebou, dáte třeba 3-59 minut zpoždění. A budete vědět, že zhruba na 3 hodiny prostě vám to bude to kafe udržovat teplý, ten čaj, udržovat teplej a máte to v pohodě. Takže asi tak bych to viděl. A teď teda máme jasně udělanou tady tu automatizaci, tu chytrou scénu a teď se přesuneme do aplikace IFTTT. Tam po přihlášení, který vlastně je klasický, stejně jako v Smart Life nebo kdekoliv jinde, se přihlásíte, potom musíte jednotlivé ty služby přihlašovat, to vám ho říkat v průběhu toho, co tady budeme tvořit. Tady se dostanete na základní obrazovku, která možná u vás bude vypadat spíš tak, jako když ty máčkneš to Get More teď. More. A budete tam mít možná něco takovýhleho. Pojedete dolů, dokud neuvidíte, že si můžete sestavit vlastní tady, svůj vlastní vlastně. Takže to máčkni. To. Tak a teďkon vlastně jakoby smysl téhle aplikace je když něco, tak něco. Teďkon to první je když a máčkni to plusko. Teďko, my chceme zadávat Google asistentovi nějaký příkaz, takže tam napiš nahoru do toho search, napiš Google. Vida, máš, tam už rovnou můžeš Google asistent.
teďkon vám to tam bude, pokud tam ještě nemáte ho přihlášeného, tak, tak vám to napíše přihlášení k tomu Google asistentovi, propojí to jakoby s tou službou IFTTT. Tam se klasický e-mailem a heslem přihlásíte a dostanete se sem. A tady je jasný, že jakoby nám stačí jenom to první, a to je říct prostě jednoduchou frázi. Takže to dej a hned do první kolonky napiš normálně kofí jenom. Co ff ee. Kéž bych uměl česky, no. To je to veselější všechno. Těch frází máte k dispozici, myslím, 3. Můžete dát různý, jo. Třeba, nevím, make a coffee, nebo jenom coffee, nebo coffee please. Ale samozřejmě stává se, že pak říkáte všechny možné fráze, věty a snažíte se a netrefíte se na tu, kterou jste tam dali, jo. Takže určitě je lepší se tak nějak zamyslet a jako sakra, co tam dám zrovna, že ráno stanu rozespalej, co chci, kafe, prostě jo. Takže já bych tam nechal kafe a dál bych to neřešil. Pro naše účely to stačí, my budeme vědět, co jsme tam dali a nějaký další slova tam dávat nebudem, protože to nebudeme si dělat složitější zbytečně. Takže teď jeď dolů, no trochu, tak teďkon. Tady to je odpověď, to ano, ne, tady jde English, to je jasný, jo, protože jsem dali v angličtině coffee. A to nad tím, tak a to je, co ti asistent řekne jako odpověď. Je zajímavý třeba čaj, je dobře, když si napíšete thai, tak vám to řekne čaj, takže jsem si dal něco jako yes, I make the chai, takže mi Google asistent i skoro na půl česky odpoví, že dělá čaj. Ale ty tam můžeš dát třeba jenom, nevím, něco tam napiš, napiš to třeba česky, ono je to vtipný zase, že vás to po ránu i pobaví, když tam máte potom něco vtipného. Ono ti to napíše něco, nebo teda řekne, že potom řeknete tomu asistentovi, udělej mi kafe a on vám na to odpoví, nevím co. Já tam mám třeba, u kafe mi řekne, yes, I make the coffee OG. Místo oh yeah, řekne OG, takže to je taky zábavný, ale jinak tam můžete dát něco, co vás napadne prostě a vy víte, co to znamená, i když to přečte anglicky a minimálně se tomu zasmějete aspoň poprvé, takže to je zajímavý. Už tam něco napsal? No, ok. A já to potřebuji vidět, ne? Já těžko o tom můžu povídat, když to nevidím. No a teď se mi to schoval, teď se no, to je to překvapení. Dobře, tak překvapení. A tak teď to prostě dole, o to okej už. Já si teda na to nebudí, překvapení. Tak a teď máme teda už tu podmínku, jakoby, kterou musíme splnit k tomu, aby se něco dělo. Takže teď dáme to dead, to spodní plusko, tady napiš smart life. Smart. Stačí smart, on je to asi 5., 6. v řadě. No, a teďkon. My chceme activated scéne, aby se nám zapla ta scéna. Teďkon jí vyber a bude to právě ta scéna, která se jmenuje to kafe na 1 hodinu. Kafe 1 hodina. Teď nám to udělá jakoby náhled toho, co jsme vytvořili. Tady v té aplikaci právě se dá udělat strašně moc věcí. Je to nastavení počasí, nebo toho právě, že opustíte domov, nebo něco, nějakou oblast určitou, tam si vyberete vyloženě kruh, nějakou oblast kolem vaší adresy. A když odjedete od ní, tak se vám třeba může spustit vysavač, chytrej, nebo vypnout světla, když byste zapomněli náhodou, tak prostě prosichr jako se vám vypnou, nebo topení stlumí. A zase, když přijedete do nějaké oblasti, tak se vám zase zapnou. Nebo když odjedete z práce třeba, budete vědět, že z práce vždycky jedete domů, tak si dáte, když odjedete z práce z té adresy určitý, aby se vám doma přidalo topení třeba. Nebo nevím, cokoliv. Prostě jde to s tímhle topením, počasím a fakt s hodně aplikacema jakoby, nebo zařízeníma, které nejsou vyloženě ve Smart Life, tak právě to můžete takhle zkombinovat. A mimo jiné se to dá použít i na ten Google Assistant, že si tam vyberete frázi, kterou řeknete a ona vám to něco udělá s nějakou libovolnou aplikací. Takže teď už to máme, jo, tady jasný, if you say coffee, then activated coffee 1 hodina. Takže je jasný, že když řeknete kafe, tak vám to aktivuje kafe na 1 hodinu. Jo,
Tak teďkon je tam právě to, to obdržet notifikaci, když se to stane. My to dávat nebudem, vy si to můžete zapnout, pak když řeknete prostě tady ten příkaz, udělá se vám kafe, tak tu chvíli vám se to objeví i na mobilu a budete vědět, že to kafe se vám tam vaří. A když se tam podíváte za hodinu třeba, tak si vlastně vzpomenete díky tomu, ty jo, tam to kafe, ne? A za chvilku bude studený, tak ho musím rychle dopít a nepřijdete o něj. Takže to je asi tak jako jedna zajímavá, užitečná věc. Takže dáme finish. Teď tady máte connected, anebo to můžete jakoby zrušit, tím to zapínáte a vypínáte tady to. Protože pak, když tam máte hodně těch věcí, tak si jednoduše můžete potom mezi sebou vypínat, zapínat, když se vám potom nějaký hádají mezi sebou, jo, může to být letní čas jiný než zimní čas třeba, nechce se vám to mazat, tak to jenom vypnete tím letím a máte to hotový. Tak, koukni jenom dolů, jestli tam není něco ještě zajímavějšího, není, výborně. Takže dej šipku zpátky tamhle nahoře vlevo a tím pádem, tím ještě jednou teda asi jenom. A máte to hotový. Teď, když stáhneš tamhle to zhora, tady vidíš, jo, že tam máš, jakoby, jaký máš už nastavený ty tvé věci. Tady třeba vidíš, že v Google Assistantovi máš tamhle Smart Life ikonku, takže to máš propojený zároveň tady s tím. Jo, no, když na to máčkneš, tak ti to ukáže, který ty tvoje věci máš jakoby vytvořen. Jo, a tady máme ten náš úkol, vlastně to, co to umí a neumí. No. A teď v tuhle chvíli už je to funkční plně, a protože my máme vlastně to chytrý kamen. Máme tady chytrý kamen, který je zapojený celou dobu, a protože Smart Life by se mělo samo jakoby aktualizovat s tím, tak teď ve chvíli, kdy řekneš prostě jenom kafe chytrýmu kameni, tak nám to tady spustí ten kávovar. My si to tady, ne počkej, my to uděláme rovnou, aby to bylo napínavý. Tak aplikaci můžeme ukončit, display zavřem a já dojdu pro kávu a vodu. Musím s tou konvičkou vodu. Doplním to a my rovnou si tady necháme uvařit kávu. Konečně odešel, tak já musím žiru čipsy. No, nesmíte to na mě prásknout, že to tady je můj. Kde, tak. Mám tady kafíčko. To není moc vody. Vodičku. Tak já dělám jakoby, no je to hrozně složitý, jo. Já dělám tak dvě kafe. A lidi, mě by zajímalo třeba, kolik vydáváte těch vodměrek, co jsou třeba originál k tomu, nebo originál v té kávě, kolik dáváte do kolika kafí. Protože tady to mám třeba na dva velký hrnečky Sikej, na kterých si dělám tak nějak normálně kafe. A to je nějakých, já nevím, 250 ml nebo tak nějak. A dávám to takhle jakoby. A je to víc než na dva by to tady ukazovalo asi. A dávám tam 4 ty odměrky. Jakoby na každý ten hrneček větší 2 odměrky. No. Tak by mě zajímalo, jestli to dělám špatně nebo dobře. Takže já asi mám rád jako silnější to kafe, nevadí mi to. A jsem zapomněl filtr, ne? To bych to tam sypal rovnou. Co je čurka? Překopávání. Další užitečná věc lidi je to, že když koupíte kávovar a máte tam ten originál filtr vymývací, plastový, tak to zdaleka není takový jako ty papírový. Který sice musíte kupovat, musíte na to myslet, musíte mít doma. Zase to má výhody, nemusíte to mít, prostě to vezmete a zahodíte. A je to. Ale každopádně, protože se to jakoby tam díl to kafe je namočený, a díl trvá, než se to přefiltruje, tak je to kafe jakoby aromatičtější, má to lepší chuť, není to taková jenom voda a asi je silnější teda samozřejmě, ale každopádně mě to takhle teda chutná mnohem víc, ale fakt jakože je to znát. Já když jsem to zkoušel s tím originál filtrem, tak tam byla i taková jako mapa k tomu a jako na povrchu té vody prostě nebylo to hezký ani. Ani to moc dobře nechutnalo. Takže vodu máme nalitou, máme si tam kafičko, my máme namletý čerstvě, tu mlínku. Vonavý, krásně.
Nejhorší je, když si večer připravujete kafe a máte na ně strašnou chuť, protože to fakt voní úplně nádherně. No, takže já jsem tady, myslím, že jsem nevzal tu tužičku na to, abych to mohl. No, ale jestli to jako má být nebo ne, mně přijde, že je to kafe jakoby vlhký originál. A že se mi tam vždycky přilepí do toho mlýnku. No, to je dobrý. Tak, no a teď už jasně si ten telefon, ať to tady nějak nereaguje, jinak než potřebuje. Dáme konvičku. A teď, abyste to viděli i vy, my to tady asi uslyšíme hned, jak to začne praskat, ale nevím, jestli to uslyšíte i vy. A kdybyste to viděli, tak já to takhle podržím tady to. A ve chvíli, kdy vlastně to spustí, tak by se to mělo rozsvítit červeně, jakože to seplo zkrátka. A jo, a tady uvidíme pak, jak bude to kapat to kafe, ale to bude trvat chvíli. Takže je to na tobě. Takže řekneme jenom... Coffee. Teď vidíte, jak se to krásně zapnulo. Výborně. A jestli to slyšíte, měli byste asi slyšet, tak tady už to pomalu něco dělá. Dělá to něco. Vidíte, jak to teče. Vidíte, jak to teče. Ježiši Maria. Dobrý lidi, takže my jsme si tady... ukázali, jak udělat ze starého jakýhokoliv překapávače, úplně obyčejného. Čím obyčejnější, tím lepší, ku podivu. Jak z něj udělat chytrý překapávač, který vlastně jde ovládat hlasem, což je podle mě velký plus a je to praktická věc. To je ten paňáček, tady prostě nebude. To je prostě tady nechce být s námi už. Jo. Já mám takhle, protože on tady bude mít větší výhled, on asi chtěl jenom vidět pořádně. To dá pochopit. Ne? A my teda určitě budeme přemýšlet, co dalšího natočit. Máme tady plno zajímavých věcí. Já... Každopádně, bych řekl, že už máš být ticha a dát si to kafe konečně. No, my si jdeme dát kafe. Takže určitě nezapomeňte dát like, podpořit nás nějakým odběrem případně. Doufám, že vám to k něčemu bylo tady to celé, nějak to sestříháme, aby to dávalo smysl. A že se nám to povedlo teda. Kafe máme uvařený, jak vidíte, funguje to zhruba za nějakých, já nevím, 50-40 minut se nám vypne ten kávovar sám, takže my teď máme krásně čas si vypít teplý kafe na několikrát. Voní tak blázen. A to je asi všechno, co jsme vám chtěli sdělit. Takže děkujeme za shlídnutí a těšíme se na příště. Čau. Čau.